Krásné páteční ráno, vážení přátelé, vážení chcemíři, všichni dobří rodáci, mý slované. Je to neuvěřitelné, už je tady opět pátek a pro většinu z nás konec pracovního týdne. Tak doufám, že vám to všem rychle uteče, ale nebojte se, přátelé, i o víkendu se budeme zdravit a potkávat společně, zvláště u vašeho nejoblíbenějšího pořadu, co týden dal. Přátelé, jdeme na to a začneme hned z ostra. V takhle při pátku je potřeba si rozproudit krev v žilách a zvednout si tlak trošičku. Žádná výroba, penicilinová antibiotika, se budou v České republice balit, ne však vyrábět, řekl ministr Tančík Leopard Válek. No k tomu není co dodat, něco tak triviálního, jako je výroba antibiotik. Jestli ani tohle už nezvládneme, přátelé, tak to jsme definitivně v háji, to se není o čem bavit. To se vůbec nebavím o tom, že teď jsou zase výpadky poměrně citlivých analgetik, jako neoalgin a tak dále, to jsou velmi důležité léky a určitě mi spousty z vás, co je musíte užívat, dáte za pravdu a neustále dva roky už není hilak, Nikoho to netankuje, takhle bych mohl pokračovat. Víte, to je tak, když se ministrem zdravotnictví stane válečník na počítačové klávesnici, tak to přesně takto dopadá. No nic, jdeme dál. Všechno je to jinak. Ukrajinské unesené děti jsou v Německu dobrovolně a přijeli tam se svými rodiči. Ano, jde o těch asi 160 údajně unesených dětí Rusy. To je zpráva z včerejška. A když jsem to četl, a teď nevím, jestli jsem vám to říkal nebo neříkal, protože mi to přišlo jako naprostá hloupost, tak tady vidíme, jak funguje ta desinformační scéna, ale nikoliv my, ale mainstream, protože to je největší desinformační médium. To je ta masírka, výplach mozku, Jinak se to říci nedá. Já bych tomu připojil jednu věc zdánlivě nesouvisející, ale souvisí to právě s tím mainstreamem. Teď bylo 80. výročí, kdyby žil Karel Kryl, tak by se dožil 80 let. A já jsem ho tady připomněl 12. dubna. A začali psát novináři, že my jako dezoláti nemáme vůbec právo o Karlu Krylovi hovořit, protože on byl přesně proti takovým lidem, jako jsme my, a kdyby on žil, tak by určitě nejvíc fandil Ukrajině a tak dále. Já bych byl ve velmi zdrženlivý v takovýchto soudech a už vůbec bych si nedovolil říkat, co by si myslel nebo říkal Karel Kryl, kdyby co by bylo, kdyby. To známe, ne? Přátelé, Karel Krill nenáviděl jednu věc opravdu bytostně a to je institucionalizované blbství. To nesnášel. A to se děje poslední tři dekády. Ten velmi dobře věděl, co se všechno bude dít, všechno to předpověděl a ti, co mu spílali, tak dneska mu nejvíc tleskají, to je ubohá Boha Sebranka, a víc bych k tomu neměl co říci. Ve Francii je na denním pořádku, stejně jako v Německu, výsledky integrace. To znamená, muž ve Francii pobodal u školy dvě dívky znásilnění a tak dále. Já k tomu připojím to znásilnění, pobodání, polití savem dívčiny 15 leté hození do pytle, do rána tam chudák. Neumíme si to nilo představit, si myslím, ani si to nechci představovat. Ta muka. A dostal 18 let prvoinstančně. No zdá se mu to moc. No tak. Za to by měl jít do první linie, já bych mu schválil nasazení v trestanecké jednotce v první linii. Tam by měl jít, protože to tady budeme 18 let živit, ale pozor, pak ho budeme živit ještě dále, protože má nařízenou doživotní sexologickou léčbu místo kastrace. No nic, přátelé, tak to tady chodí, to je ten pseudohumanismus. Takhle dalice jsme to dovedli. Přál jsem si zemřít. Soud ve Spojených státech amerických řeší 20 let staré mučení iráckých vězňů Američany a Ghraibu. Tak to myslím, že máme všichni ještě v živé paměti. Guantanamo a tak dále, že? A já se úplně divím, že se to vůbec někdy jako dostalo k soudu a že vůbec někdo za to bude souzen, protože nic se neprokázalo. Zmasakrovaných miliony lidí, rozvrácené rodiny, zničené, infrastruktura a proč? Pro ropu, pro peníze, pro zdroje, pro nic jiného. Nic, chemické zbraně nula, jaderné zbraně nula. Věděli, že lžou. Je to krásně vidět ve filmu W. Doporučuji opravdu zhlédnout. Je tam 7-minutová až devítiminutová pasáž, která je naprosto vypovídající o tom, co se děje v administrativě Spojených států amerických. Děsím se té chvíle, kdy Fiala se svým light socíkem vyhraje volby. ODS mývala naprosto jinou DNA. Říká zlámalová. No, co k tomu víc říct, já myslím, že není třeba k tomu nic dodávat. Teď se chválili, měli ten kongres, ne? předtím, než Pětr Fialenko letěl jako ukrajinský premiér do Spojených států amerických hlobovat nikoli za české zájmy, ale za zájmy Ukrajiny výhradně a jen Ukrajiny, proto sebou měl i ty zbrojaře a to už jsou zprávy, které si možná třeba nechám na kávu s Vojtěchem nebo do co týden dal, tam to možná rozeberu trošku podrobněji, protože to je velmi zajímavé to sledovat kolem pana Strnada Mladšího a Čehoslova Group. Každopádně to, že máme nejslabšího premiéra v historii, tak to víme i bez veškerých věťatíků, komentátorů a, a politologů a tak dále. Němci zřejmě přesunou část své výroby nejmodernějších tanků Leopard k nám do České republiky. No to výborně, tak to si zase udělají Terčík, takhle víš, v Rusku, další černý puntík, tady budou závody na ruské tran, německé tanky, tam asi to není třeba dalšího komentáře. Zelenský je frustrován planými sliby spojenců. To se mu vůbec nedívím. Evropa odmítá dát Ukrajině více patriotů. Ano, ty patrioty potřebují, nikoli v své patrioty, ty taky, ale hlavně protizdušnou obranu, bez toho se nehnou. Rusové střílí teď různými balistickými raketami, zkoušejí všechny možné svoji výrobu, íránskou, severokorejskou a tak dále, čínskou a daří se jim, protože je nemá co sestřelovat. Tohle to skutečně nezachrání pár migů. Já tady ještě někde potom mám poznámku, tak k ní dojdu a vrátím se k tomu, přátelé. Doktor Robejšek, můj velký oblíbenec. Migrační pakt je rozbuška. Podporuje rozpad Evropské unie. K tomu říká arabista doktor Pelikán. Proč to nemůže fungovat? Tak já myslím, že Tito dva pánové jsou poměrně dost zdatní, chytří, sečtělí na to, aby věděli, co se kolem nás děje a nezbývá než s nimi souhlasit. Ano, tady je kolem toho spousta vytáček a teď jedny noviny napíší, že tam tu výjimku máme, dokud tady Ukrajinci jsou. Druzí zase říkají, že ji vůbec nemáme, nikdy jsme ji neměli. V tom se ani prase nevyzná. Ovšem, co nám jde dobře, je pomlouvat ostatní. FBI vyslýchala evropského lídra německé AFD kvůli kontaktům na Rusko, to je jedna zpráva, a druhá zpráva, že na Petra Bystroně je napojen Tomio Okamura, no tak to je opravdu novinka, to bychom nevěděli bez mainstreamových médií, ale hlavně, že ty ruské peníze jdou sem k nám. No já už jsem si říkal, že bychom je tady neměli, tak to jsem rád, že nevybočujeme z řady. Šance Ukrajinců na zahnání Rusů jsou iluzorní. To je ta zpráva, kterou jsem se tady poznamenal. Uvádí teď několik analýz. Příští průlom má být drtivý ze strany Ruské federace, takže to je jasné, je dětinské a naivní si myslet, že Rusové teď řeknou, tak jo, tak jako my vám tady vrátíme ta území, co jsme tady dobili a všechno to necháme při starém v žádném případě. Takhle to nebude, to si myslím, že si nemůže nikdo myslet. Začíná být takřka jisté, že ukrajinská armáda nebude schopná kompletně vyhnat Rusy ze svého území. Tak analyzuje situaci na frontě list The Wall Street Journal. Podle něj naopak roste riziko, že Ukrajina ztratí další území a s ním i své nejlepší jednotky v boji. Zase další zpráva. Tak, jdeme dál, přátelé. Česká republika už svoji solidaritu prokázala a tu výjimku z migračního paktu by, být, by mít mohla podmiňovací způsob, řekla komisařka Johanssonová. No tak to mám radost, že to ještě komisařka potvrdila. No tak to je hotová, hotová věc. Investiční dluh takzvané Nové Evropské unie Infrastruktura potřebuje miliardy eur, no, tak to není žádná novinka, to víme. Další, Čína může na Tajván udeřit již brzy. Američané tam nestíhají dodávat zbraně. O tom jsem tady hovořil na kávě s Vojtěchem, když jsem říkal konflikt mezi Iránem a Izraelem, takže američané teď nestíhají ani dodávat ty obří vojenské zakázky na Tajván a neustále je tam provokace v Jihočínském moři. Tohle to nedopadne dobře. To nemůže ani dobře dopadnout. Každopádně to bude otázka spíše, kdy a tou provokací Spojených států amerických, ztrátou půdy pod nohama, pak z Amerikána končí a tam je naprosto jasné, že to nemůže skončit jinak než válkami. S tím teda my na ekonomický růst nemáme natrénováno. Zatímco ostatní země investovali, my to projedli. To mám úplně nejradši, vždycky tady tu větu říká ekonom David Marek. Tak a prý jsme porazili krizi, taky přátelé, no, tak to jsem rád, to je vidět, když se člověk podívá na ty ceny všude, hlavně služeb, jak rostou a podobně, tak to je vidět, že jsme to všechno už zvládli a že ten Petr Fialenko, jak říkal v tom českém rozhlasu, že se nedíví Andrej Babišovi, že je naštvaný, protože jejich léčba funguje. No tak to mě pobavilo. Vás jistě také, přátelé. Já vám každopádně přeji, ať máte krásný den, úspěšný den a na kávě s Vojtěchem Na viděnou.